vás a zdravím vás a tentokrát vás vítám u tématického výkladu karet. A výběr tématu jsem vybírala z komentářů, které mi píšete. A teď si nedokážu vzpomenout na jméno, ale byla to slečná žena a navrhla téma, na co se můžeš těšit v lásce nebo co hezkého zažiješ v lásce. Takže my se na to podíváme. Co ty můžeš očekávat ve svém milostném životě, hezkého nebo pozitivního a jaký vývoj bude mít tvůj milostný život? A vy jste měli na výběr, ze tří voleb, ze tří symbolů a na základě vaší volby samozřejmě otočíme karty a podíváme se, co hezkého, pozitivního nebo jaký vývoj tě čeká v milostném životě. Tak výběr je lapis lazuli, perit a selenitové srdce. Já věřím, že v tuto chvíli každý máte vybráno a pojďme na to. Tak, já se budu věnovat volbě lapis lazuli a podíváme se, jak to tam vypadá. Tak, lapis lazuli a jdeme na to. Tak máme tady anděla trpělivosti. Anděl trpělivosti a máme tady city nebo cítění. Tak. Máme tam symbol blíženců. Tady zamilování. Tak a rozvrhneme se to. Jdeme na to. Tak a máme tady mága. Protože mág by byl astrologicky právě blíženec anebo znamení Panny. Takže tady jednáme s blížencem anebo s Pannou. Což může být tato osoba. A může to být samozřejmě i vy. Tak a co tady máme? Máme tady velekněžku. Máme tady rytíře holí, máme tady pětku pohárů, máme tady devítku holí a máme tady kartu mírnosti. Dobře, tak co se týká této volby, hodně zajímavé, protože máme tady časové karty z každého z jiného balíčku. A já to vnímám takhle. Co se bude, nebo co tě hezkého, pozitivního čeká v rámci tvého milostného života, je ty a určitá osoba. Ty a určitá osoba budete mít velmi zajímavé rozhovory, velmi zajímavou komunikaci. To znamená, že si s tím člověkem budeš opravdu rozumět. Ale zvláštní je to, že ten vztah může mít nějakou nálepku. Já to řeknu na rovinu. Ten vztah může být v určité rovině. A zdá se, že ta určitá rovina je rytíř holí. To znamená, že mezi tebou a tímhle člověkem proudí porozumění, proudí tam komunikace, proudí tam taková jako spontanita a také i chemie, také i vášeň. Je tam určitá lehkost v tom vztahu. Ale kdokoliv tady je ta druhá osoba, ať už ty jsi mák, anebo ten druhý je mák, tak já tam cítím tohle, že ty prostě cítíš, ty budeš prostě cítit. Mezi náma je něco mnohem více. Já to prostě vím. Já prostě vím, že to má větší hloubku. Já vím, že tam prostě třeba ke mně něco cítí. Já to prostě vím. A v realitě to bude takové, že vlastně tvoje intuice ti bude strašně opravdu silně napovídat, že mezi váma je hodně,
je to mnohem hlubší, protože v realitě ten vztah nebo to spojení může být v určité úrovni. Jo? Ale ty si nebudeš umět pomoci. Ty si nebudeš umět pomoci, protože ti ta intuice bude napovídat velké hloubky s tímhle člověkem. Jo? Akorát, že ten mák bude možná takový, že možná se tak jako neprojevuje komunikativně, možná nemluví o svých pocitech, jo, ale mezi váma to prostě jiskří, mezi váma to jede, mezi váma je velká chemie, velká spontánnost, komunikačně se s tím člověkem budeš neskutečně prostě ladit a rozumět. A o to, já to řeknu takhle, o to svírající to pro tebe bude. O to svírající to prostě pro tebe bude, protože ty na základě tvojí velekněžky ty budeš mít hluboký sny. Ty budeš mít prostě třeba neskutečnou intuici, když přijde na tohodle člověka. Jo, budeš prostě kdykoliv budeš s ním, tak budeš prostě cítit, jo, že vlastně jste jako jedno třeba tělo. Jo, že se fakt jako doplňujete, že si rozumíte, jo, že si máte o hodně věcech co povídat a že to prostě ladí tak nějak naturálně. Jo? Ale mnohdykrát jakoby on se třeba, nebo ona, se nevyjadroval. Jo? Jako kdyby třeba o citech tolik jako nemluvil. Jo, jako kdyby ty jsi byla vnitřně přesvědčená nebo přesvědčený, ale neumíš to jako identifikovat jakoby od tohohle člověka. Ale prostě seš vnitřně, seš vnitřně přesvědčená, jo, že něco, že to je opravdu reálný. To, co ti napovídá tvůj vnitřní hlas. A já to řeknu na rovinu, ty si budeš užívat ty chvíle. Ty si budeš neskutečně užívat ty chvíle, protože málo kdy budeš třeba znuděná nebo nespokojená nebo nešťastná. Jo? Přijdou tyto doby, kdy ano, protože budeš mít pocit, jo? Že bys si to chtěla nějakým způsobem urychlit, uspíšet, jo? Nebo prostě z něho něco prostě vytáhnout. Jo? A to tě bude někdy mást, protože ten vnitřní pocit bude natolik silný, že to někdy bude zasahovat do tvojí energie, do tvojí nálady. Protože budeš mít pocit, přece tohle není možné. Jo? Jak mi moje intuice může opravdu napovídat, že mezi náma je více, jo? Ale v té realitě buď se třeba neposouváte, jo? Nebo je to na takové jako otevřenější, lehčí úrovni, jo, kdy prostě tam není úplně třeba progres, jo, ale pořád se s tím člověkem vídáš, pořád prostě jste v komunikaci, jo, pořád to tam jakoby jiskří, jo, ale můžeš být prostě v tomto směru prostě zmatená, jo, přece, jo, scházíme se, komunikujeme spolu, jo, užíváme si to společně, ale i když tu realitu já tady vidím, proč mi ta intuice říká, že to je prostě víc? Proč mi ta intuice říká tohle? Jo, nejste naivní, jo, nedomýšlíte si, umíte prostě rozpoznat, jo. A právě protože ta intuice bude tak silná, tak vás to bude někdy házet do takových jako otáček, anebo koleček, jo, kdy budete mít pocit, že vás to prostě zmáhá neznat odpovědi. Jo? Ale karty říkají, že ta vaše intuice je správná. Jo, že ta vaše intuice je správná, protože karty se časem obrátí. Jo, karty se časem neskutečně prostě obrátí, protože karty ukazují, že ten člověk opravdu pro vás má velmi hluboké city. Jo? Ale ten člověk bude potřebovat, prostě vy dva budete potřebovat jako čas. Jo? Vám ta intuice to bude říkat už od začátku. Jo, že tam je něco prostě víc, že vy to prostě rozpoznáte. Když se na toho člověka kouknete, když se mu prostě podíváte třeba do očí. Jo, když se vás ten člověk prostě bude dotýkat, vy si prostě řeknete, toto přece nemůže být jen nějaký scházení se, nějaký randění. Jo, i když se o citech tady nebavíme.
My prostě nikdo nemůžeme vymluvit, že on ke mně nebo ona ke mně nic prostě necítí. Já to vím. Jo, akorát nebudete dostávat to potvrzení v rámci této osoby. Jo, což vás bude tak někdy občas tahat dolů. Jo, ale je to jako kdybyste fakt chtěli vydržet a bojovat. Jo, a dočkat se této chvíle. A mám takový pocit, že se dočkáte, že to chce opravdu čas. Jo, a že ten člověk vám bude, jak je na té kartě vyobrazeno, opravdu padat k nohám a nebude mít potom problém, jo, se tomu více otevřít a teď se ty vám i vyjádřit. Jo, ten člověk je víc na takové opatrnější straně. Jo, ale teď se k vám mít bude. A vy si potom řeknete, já jsem to věděl, já jsem to prostě tušila, já jsem prostě věděla, že si to nedomýšlím. Jo, že nejsem prostě třeba naivní, jo, nebo že nečmárám něco, kde není. Jo, takže tady vás jakoby hodně ten člověk bude nabíjet, ale zároveň může být zdrojem takových jako vašich úzkostí, jo, jako mezi dvěma světy, ale dočkáte se. Dočkáte se. Tak a to byla volba číslo 1, lapis lazuli. Tak, pojďme na volbu pryt. A uvidíme. Tak vy tady máte anděla uvolnění. A máte tady sebevědomí. A máme tady panu. Tak uvidíme. Tak co tě překvapí? Nebo na co hezkého se můžeš těšit ve svém milostném životě? Tak co tam máme? Máme tam dvojku mečů. Máme tam eso poháru. Máme tam císařovnu. Máme tam eso holí. Máme tady ketu. Tak, co se týká této hromádky, tady je někdo hodně vědomý. Co se týká vlastních nejistot nebo vlastních nedostatků, které vám můžou takhle jakoby ležet v hlavě. Není to to, že byste se neměli úplně rádi, to vůbec, ale jsou tady určité nejistoty, které se týkají opravdu jakoby vás. Jo? Ať už je to fyzický vzhled, ať už je to něco, co jste ještě se nenaučili třeba mít tolik rádi, jo, nebo to úplně jako akceptovat, nebo prostě přijmout. Jo, prostě cítím, že jste hodně vědomí, když přijde na vaši personu, když přijde prostě na vaši image. Jo, že vlastně jakoby netroubíte do světa, hele, já jsem třeba takový, anebo já jsem třeba taková, jo, nebo podívej se. To si úplně nemyslím, ale jsou prostě určité, jste sebevědomí. Jo, prostě jste tady jakoby v normálu, ale zdá se, jako kdyby prostě jste si byli ohledně těchto věcí, které vy ne... Jo, někdo si je tady docela dost prostě těchto věcí vědomí, co se týká této persony. A já chci říct jednu věc, že toho člověka buď už máte ve svém životě, a pokud ho ještě nemáte, tak vám takový jako člověk přijde a to, co tady vidím, je to, že ten člověk, jak vy jste si vědomi nějakých svých prostě třeba nedostatků, tak tomu člověku to bude úplně jedno. Jo? Ba naopak, tak jak vy se nedokážete třeba kolikrát uvolnit, jakoby i vnitřně, možná takhle navenek vypadáte, že to jakoby, že jste s tím třeba v pohodě nebo oka, ale vnitřně je tam určitá taková jako tenze, jo? A to, co já tady vnímám, je to, že jakmile ten člověk
Pokud už je ve vašem životě, berte to jako potvrzení. Pokud není, tak vám takový člověk přijde do života. A to, co já cítím, je, že tomu člověku je to úplně jedno, protože ten člověk vás bude akceptovat přesně takové nebo takový, jací jste. Jo, a ba naopak vám i může hodně pomoci poupravit ten pohled na sebe. Jo, jako tu personu nebo ty nedostatky, osobní nejistoty, které máte spojeny s fyzickým třeba vzhledem. Jo, je to jako kdyby tenhle člověk měl opravdu takový vliv na vás, že vlastně cítíte, že poprvé vlastně, já nevím, jakákoliv část vašeho těla, prostě ji neřešíte. Jo, umíte se prostě uvolnit a vlastně tak se tomu nějak i jako otevří. Takže ten člověk tím, že mu fakt tyhle věci budou úplně jedno, ten člověk se bude zaměřovat úplně na jakékoliv jiné vaše kvality. Ale prostě v očích tohohle člověka vy jste prostě sympatičtí, hezcí, vůbec jako neřeším tady tyhle věci, jo, nebo si takových věcí nevšímám. A vám může hodně ten člověk vlastně pomoct k té vlastní sebe imidži a k uzdravení a k uvolnění. Jo, kdy se fakt budete cítit třeba, já nevím, z jakoukoliv prostě části, s jakýmkoliv nedostatkem, i s tímhle, jakoby dost sexy, dost přitažlivý pro tohohle člověka. Takže vám je to jako kdyby vám to hodně prostě pomohlo, jo, poprvé za život to vůbec neřeším, že mám třeba, já nevím, velký zadek, jo, nebo že nemám třeba svaly, nebo že mám větší prostě bříško, větší boky, jo, nebo že tam mi prostě visí tohle, tam mi něco zase ubývá, jo, prostě toto vůbec nebudete řešit. Jo, s tímhle člověkem. A prostě poprvé fakt budete cítit, že konečně to prostě úplně odešlo z vašeho systému. Takže ten člověk vás bude fakt jako žrát. Fakt jako žrát takový, jací jste. Jo, vlastně si uvědomíte, kolik, řekněme, kolik takového času jste strávili, jo, tím, že jste to měli takhle, jakoby zvědomělé. Jo, a že jste to tak jako třeba kolikrát řešili. Nedokázali jste se 100% jakoby uvolnit. Jo, takže tenhle člověk vám fakt jako může pomoci. Jo, k tomu cítím se sexy, cítím se hezký, cítím se atraktivní. Jo, protože tomu druhému je to úplně jedno. A vlastně, kdykoliv jsem s tím člověkem, tak mám prostě dobrý pocit jakoby za sebe, protože to jakoby vás naučil mít rád tyto věci nebo úplně akceptovat. Jo, úplně toleruju to, akceptuju, přijímám to, jo, beru se taková, jaká jsem. Takže mám takový pocit, že oba vzájemně si takhle budete dodávat právě to sebevědomí, kdy oba dva můžete být tak jako uvolnění ze svojí vlastní imidží, ze svým vlastním prostě statusem v přítomnosti toho druhého. Nemám pocit, že to je jenom takhle jakoby mířeno k vám, ale je to tady spíš mířeno jakoby vzájemně, protože tady máme mistrovskou jedenáctku, což jde vždycky obojím směrem, takže cítím, že i vy nějakým způsobem zvednete sebevědomí zase tomuhle člověku, kdy se prostě cítíte dobře v přítomnosti toho druhého. Jo, protože je tam vzájemné jakoby přijetí, podpora, sebevědomí, akceptace toho druhého. Jo, takže vás to... Takže, jak říkám, pro někoho je to tady potvrzení, že vás ten člověk opravdu bere takovou, jaká jste. I když se můžete tady třeba hodně kritizovat, ten druhý to vůbec třeba neřeší. Jo, a pokud je tam třeba nějaký problém, netýká se to tohodle. Jo, netýká se to tohodle. Co se týká lidí, kteří vybrali tuhle hromádku, tak takového člověka můžete teprve poznat. Jo, se kterým se budete cítit takto dobře přijatá, akceptovaná, tolerovaná se všemi vašemi nedostatkami, které si aspoň vy o sobě takhle myslíte, že je máte. Tak a to byla volba Pirit. Tak.
pojďme na srdce. Tady máme anděl jasného sluchu a máme tady volby. Volba, anděl jasného sluchu. Tak máme tady čtyřku mečů. Máme tady kartu smrti. Máme tady kartu poustevníka. Máme tady čtyřku pentaklů. Máme tady šestku pohárů. A máme tady kartu trojky mečů. Wow. Tak tohle bude spíš výklad nebo volba, možnost pro ty z vás, kteří jsou dlouho sami. Máme tady poustevníka, to je už nějaký ten pátek, jakoby nikdo není v mém životě, nikdo tady jakoby extra není, jo? Ani partner, ani partnerka, jo? Jste spíš víc takový jakoby singles, anebo prostě sami, rozvedení, jo, bez přítele, bez partnera, bez manželky, bez manžela. Jo, je to taková ta energie, kdy možná je mi takhle třeba líp. Jo, nebo prostě jakékoliv příčiny, proč to tak je. Všechno má nějakým způsobem svůj důvod. Nicméně, co vás tady tedy čeká v rámci vašeho milostného života? Tak ono všechno vždycky končí. No všechno vždycky končí. A pokud máme extrémně společenský život, krty se vždycky obrácí. A pokud jsme v extrémním prostě poustevnickém módu, i to jednou končí. Nicméně, co tady vidím, je, že váš poustevnický mód taky bude končet. A vy se budete zpátky dostávat do nějakého středu prostě dění. Nicméně, vy budete mít volby v lásce. Vy budete mít volby v lásce. A já chci říct jedno, že kolem vás se budou motat. Kolem vás se budou motat určití lidé. A já tady vnímám, vy jste strávili dostatek času sami, vytvořit pokoj ve své vlastní duše. Ocenit moudrost, ocenit vztah, který máte tady sami ze sebou, který jste tady měli mít sami ze sebou. Nicméně, já tady prostě cítím jakési dvě volby a já chci říct, že jedna je velký krok. Jedna volba z těch, které vidím, co se kolem vás bude točit anebo motat, je jakoby špatný krok, jakoby jste šlapli vedle. A ta jedna z těch voleb je pro vás více přijatelnější než ta jedna. A vy tady máte anděla jasného sluchu. A ono, já to řeknu takhle, prostě ho poslouchejte. Poslouchejte své vlastní vnitřní vedení. Protože pokud vy budete vycházet z poustevnického módu, jo, tak já cítím, že to první, co nechcete, jo, když už se okolo vás někdo motá, jo, je prostě špatný člověk, špatná volba. Jo, proč? Protože já u toho poustevnického módu vnímám takhle. Jsem třeba nějakou dobu sama. Jo, a teď se mi naskytují příležitosti, kdy už můžu mít třeba na výběr, kdy jakoby nemám být sama. Jo, ale já to řeknu takhle. Tady prostě ty volby prostě budete mít. A pokud vyšlápnete vedle, po takovém nějakém čase nebo době, vy se můžete potom hodit do módu,
kdy si třeba řeknete nebo uvědomíte, jo, já radši zase půjdu zpátky do toho poustevníka, protože chápu, proč asi mám být sama. Nebo proč asi mám být sám. Jo? Ale pokud vy vyjdete z módu poustevníka a opravdu se natuníte na tu vlastní intuici a nedáte na to, jak ten člověk, řekněme, působí, vypadá, ale opravdu se ponoříte do toho, a tak vám může přistát volba, protože bude se tam točit minimálně takové jako dvě volby. A což je vlastně šestka pohárů, kdy si řeknete, stálo za to být třeba sám, ale teď už se mi nechce. Jo? A teď jsem třeba ready nebo přepravená. Ale prostě cítím to jakoby dvojí energie. Jo? Že prostě pokud vy šlápnete vedle a nedáte právě na tu svoji intuici, a tak můžete jít zpátky do toho poustevníka a říct si, já mám být fakt jako sám, já mám být fakt sama. Jo? Já už to třeba vzdávám a končím s tím. Jo? Nebo vlastně, když vy budete vystupovat z toho poustevníka, tak si můžete uvědomit, jo, prostě třeba ta samota mi za to třeba stála, uvědomit si strašně hodně věcí, jo, ale vlastně já už nechci být v tom poustevníku. Jo, a stálo to za to tak, či tak. Jo, takže buď prostě vy budete zpátky vycházet do poustevníka, anebo se do něho už nikdy nebudete chtít prostě vracet. Jo, takže, jak říkám, jo, vybírejte moudře. To, co já tady vnímám, je nedej na první dojem, nebo nedej na to, co vidíš, nebo co je zřejmé, ale jakoby věř nějakému svému vnitřnímu hlásku. Jo, zejména pokud se u vás objeví, řekněme, dvě volby, jo, dvě nápadnice a vy budete mít nějaký třeba sen o tom člověku, který nebude dávat vůbec smysl, ale budete vědět, že se vám o tom člověku zdálo, tak toho prostě nechte jít. Toho nechte prostě jít. Jo? Tam si nemusíte vůbec pamatovat, co tam, řekněme, jo, bylo v tom snu. Ale pokud se vám bude zdát o jednom z těchto lidí, tak od toho člověka prostě máte dát ruce pryč. Jo, protože to je přesně takový ten typ člověka, který by vás zpátky dokázal vytlačit do módu poustevníka. Radši je být prostě sama. Ke mně se třeba nikdo nehodí. Všichni jsou prostě stejní. Jo, mně je tady prostě dobře. Jo, já už nikoho nechci. A nechcete si prostě pokazit. Jo, nechcete si prostě pokazit touhle volbou. Řekněme ten nadhled, pohled na lásku jako takovou. Jo, protože, jak říkám, o tom člověku, o kterém se vám bude zdát, a je úplně jedno, jestli si to pamatujete, nepamatujete, toho nechte jít. Jo, ten, o kterém se vám zdát prostě nebude, tak tomu se můžete otevřít. Tak. A to byly dnešní volby.